Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, soudruzi. Mám takový dojem, že po 20 letech bezčasí se do naší země vrací dějiny. Můžeme za to poděkovat a není to poprvé v naší historii svobodomyslným studentům, kterým patří budoucnost této země a kteří se vzbouřili proti mnohaletému ponižování. Dlouhá desetiletí byly české země sužovány rudým praporem, zhoubnou ideologií, která totálně rozvrátila mezilidské vztahy a pošlapala základní lidská práva. Ideologii, která zničila 100 000 životů, zastavila čas a nedávala naději na změnu. Z inteligence se tak stal nechtěný odpad, z kultury propaganda, k řídícím funkcím nestačila odbornost, ale rudá knížka. Komunismus tak dal vniknout bezpáteřním lidem, chtějících pomoci a kádrové uznání. Mnozí z nich stále sedí na svých místech, ale časy strachu, šedých dnů a nekonečných front na banány jsou pryč a snad se už nikdy nevrátí, protože pravda a láska vítězí.